Tohle je moje kára, motor v pohodě, olej máme, chladič máme, vodu v něm máme, baterku máme, nabitá je. Tohle je moje základna, schladiště s hraburdím, s křovíčkem a náš úžasný baráček s postelí, lampou, bednou, dokonce máme i krb. A tohle je hra Polyroam a ta je dost speciální tím, že třeba můj baráček tady má tohleto kouzelný tlačítko, který když zmáčkneme, tak se mě barák vyfoukne jako balónek. Jako to trvá, ale máme hotovo. Můžeme si ho dát do inventáře. Skladiště se mu asi brát nepotřebujeme, ale tohle nás zajímá. To je monument, kde musíme sehnat hlavy bosů, který vypadají dost děsivě, i když jsou takhle průhledný. Ale máme tu taky tlačítko, takže si to celý vyfoukneme i ze stromama. Uklidíme do inventáře, to jsou velice důležité budovy, nesmíme to ztratit. A podle mě zbytek tady můžeme nechat. Můžeme nasednout a můžeme konečně vyrazit na road trip. Protože podle mě někdo tuto tu hru, že se vrací sem na základnu. Já ale chci jet pořád prostě na ten směr. Nevím, jestli je to sever nebo co to je. Ale prostě vracet to nechci. Proč bych se vracel? Já to chci prozkoumat co nejvíc. Takže vyrážíme. Minulý díl, pokud jste neviděli, doporučuju. Jsme prozkoumali tak plus minus trošku okolí, ale my potřebujeme vyrazit dál, protože toho potřebujeme najít strašně moc a rozhodně by to chtělo lépe ovladatelný auto. Takže jedem. Oproti long drive ta hra vypadá fakt naprosto krásně. Strašně se mi líbí ta barevná grafika. Všimli jste si mimochodem, jak poslední všechny hry jsou hrozně barevný. Když to není pocky simulator, Tomáš to musí v editu dobarvovat, ale tady to dobarvovat rozhodně za stolik nepotřebuje. Plán je takovej, že kdekoliv na obzoru nebo u silnice hledáme nějaký budovy. Ještě jsme v této hře nenašli ani jednu. Snad už dneska se nám poštěstí. No a s benzínem to nevypadá úplně dobře, takže snad něco najdeme co nejdřív. Tyve, jako na baráky zase takový štěstí nemáme, jsou v této hře vůbec? Já zkouším tady lehký offroad, jestli nebudeme mít taky trošku rozhled, jako blbý, že nemáme dalekohled, ale nic takovýho. Ale teda budovu rozhodně nikde nevidím. Kecáš, vidím! Yes! Tak ale to vypadá jako pořádná budova, momentíček. A máme, moment, to je hodně zombíku. Počkej, můžu já přejet, nebo jo, můžu, good. Good, tohle rozhodně pomůže, i když teda, jako nevím, jestli je to úplně 100% pojďte. A jak se tam vykračuje, to je jaká modelka? Už není, dobře, pardon. No ale, počkej, musíme velice opatrně, tady vypadá, že jich bude asi víc. OK, a ještě se nám stmívá, ne? No dobře, no tak to není rozhodně vůbec ideální, tohle je clown. Počkej, tak předtím, než se rychle setmí, musíme to tady vyřídit. Hoši, no tak vypadáš hnusně. Tak, good, tady madam, pardon, trošku vás tady opíchám, doufám, že se to vám jako vadit nebude. No a počkej, stmívá se, to znamená, že já bych vzal prostě jednoduše barák. Prostě ho tady někde nafouknem, což by absolutně nemělo ničemu vadit. Ty, ale tahle to co pod slunce, teda. Tak hele, napumpováno máme, radši se zavřem, já bych nic nepokoušel náhodě a prostě se vyspíme. No a slunce nám vyjde takhle krásně za kopcem a my teda jdeme na průzkum, protože tohle vypadá jako rozhodně auto, který má funkční motor, ale pořádný motor, osmiválec. Jako vypadá to jak pořádná americká kára. Tady dokonce, okej, máme lampu a nějaký, jakože to bude něco, to si bude moct dát na auto nebo něco a ještě lampa, dobře. Takže konečně začínáme hledat nějaký věc. Počkej, tohle je studna? Tak moment, když si tady vezmu tohle, můžu to naplnit vodou? Počkej, já jsem tam tu vodu právě vylil. To nebude ono. Hergot! Ne, počkej, ale teď to naplníme. Yes! Yes, tohle je ono. OK, takže jsme si naplnili tohle možná, teoreticky, aby jsme neměli žížu, můžeme zkusit naplnit i ten kanistr. Počkej, ale proč mi to tam ukazuje, že tam je olej v tom? Nezničil jsem si teď celou vodu, co jsem měl, jsem si míchal s olejem. Kriste, pane! Dobře, doufám, že najdeme ještě nějakou jinou vodu. Jdeme dál, to jsou ty porodní bolesti, když prostě začnete hrát nějakou hru. Tohle vypadá, že jako hele, můžeme si vzít jako květinku třeba do našeho domečku. Yes, to je ale hustý, si to můžeme takhle vybavovat dobře, což jako nutně nepotřebujeme, ale tak nějak jako takový tačík good, ale jinak tady toho moc vzít nemůžeme, nicméně. Hele, tady vypadá, že máme
kýbl s vodou, dobře, ten by nás mohl zachránit. Tady vypadá, že máme kanistr s olejem, to by nás taky mohlo zachránit. Musím si v tom inventáři udělat trošku místa, protože tady máme palivo, to se bude hodit, olej máme a pak máme tady ty smíchaniny, které nám hádám nejsou k ničemu a teda minimum vody, dobře. Ale dveře všechno máme, palety good, ale co v garáži, nic absolutně není, máme tady dokonce nákladák, který by měl, ale vypadá, že jako dekorace, že ho nemůžeme vzít, ani otevřít nejde a vypadá, že nemá ani motor. Ale tady, ale máme vodu, 5 litrů, nice. Tak tohle je ale extrémně dobrá lokace. A to jsme ještě nebyli vevnitř. Počkej, možná se lehce připravíme, kdyby tam náhodou čekalo nějaký živý překvápko. Vypadá, že ne, máme piano, který jako si můžeme vzít, ale k čemu by nám bylo. A tady zrovna vypadá, že absolutně nic není. Byť, podle mě to je barák, který bychom mohli vzít sebou, což je hustý. Ale tady ještě masíčko, tak to bereme taky. Skleník? Jako hustý by bylo, kdybychom v něm něco mohli třeba pěstovat, ale jako upřímně, jako můžem si tady klidně vzít, jako my si tady ty věci jako můžem vzít, ale těžko říct, jestli jako je můžem zasadit, jako dobrý, protože se prostě mohli farmit, že jako já nevím, tady si dáme květináč, vezmeme tady rajčata, ty tam prostě zasadíme a kdybychom pak mohli sebrat ty jako rajčata a na jíchce by bylo super, ale já mám pocit, že tahle hra vůbec neřeší jídlo, i když jako máme tady nějaký finvent. Tak možná spíš jako na život. Ale pojďme se spíš podívat na to, jestli jsme schopni rozjet tohle auto a jestli bude lepší. Protože, hele, kolo tady máme, takže to tam v pohodě dáme, co nám ještě chybí. Další kolo, dveře. Dveře vypadají, že nám tady nepasujou, což je teda možná trošku blbý. Ale, jako zase tak nutně nepotřebujeme. No, v tom případě rozhodně teda můžem, počkej, ale budou tam pasovat tyhle ty kola, oni jsou trošku jiný, že? Možná trošku, no já mám pocit, že každý kolo, který tady máme, je úplně jiný. Možná, úplně teoreticky, můžeme prostě použít ty kola tady odsaď. Všechny, ať jsou stejný. Good, kola tam máme, no a teoreticky, my bychom prostě mohli vydat tady jako chladič. Otázka, jestli to nepotřeba třeba větší nebo něco takového, ale snad ne. Vyndáme i baterku. Good. Olej tam je. Malý motor tady můžeme nechat. No a teoreticky. Ty kola jako vrátíme sem, ušetříme místo. Tohle si prostě můžeme vzít kdyby náhodou sebou. To je extrémně dobrá mechanika, opravdu. Smíme zapomenout na vyzdobení našeho baráčku, který teda ale si taky nesmíme vzít sebou. No a počkej, máme tady vůbec benzín? Máme plnou nádrž skoro, nice! Ještě zkontroluji, jestli jsme něco někdy nezapomněli, ale vypadá to v pohodě. No tak ukáž, startuješ? Jo, yes, dveře jako řešit nebudem. OK, tohle vypadá, že by mohl být slušný. Yes, a jedem. Jako nepamatuju si rychlost toho auta předtím, ale řekl bych, že tohle je o trošku rychlejší. Těžko říct, jestli tam nevadí ty velký kola. Ale jako hej, jedem, jako úplně v pohodě. No i když teda ty nerovnosti mě tady trošku katapultovaly, ale to nevadí za stolik. Krátká přestávka na přespání. Hej, pozor, jedu! Řešeno. Do, co to je za větev? Silničáři se tady fakt flákej, tohle by měli uříznout. Co je trošku problém, když se podíváte tamhle vlevo dolů, tak vidíte stav toho, jak se nechce pít, stav nádrže a stav motoru. A přijde mi, že se fakt výrazně jako ničí. A nevím, čím to je, jestli prostě už je tak starý, nebo jako, že mu dávám čouda, nebo prostě jako je to jako nekvalitní čínský motor, já nevím. Ale jako tolik kilometrů s tím podle mě nenajedem. Jako brutální výhoda je, že prostě v inventáři máme to druhý auto. Další otázka je, k čemu vede tahle ten ukazatel nahoře? Píše mi to prostě rovně 28 kilometrů. Kam to ukazuje a co tam bude, já netuším. Potřeboval něco na těžení těch šutra, už jsem jich minul tolik, ale jako nemám je čím vytěžit, protože tím voštěpem to určitě nezvládnem. Ale tamhle vzadu se nám něco rýsuje a to jsou vždycky obří budovy a počkej, to je nějaký Hoši, brzděte, ale já tam vidím nějakého velkého zombie, vidíte to vzadu u těch barelů? Počkej, tohle zkusíme vyřešit, já bych, počkej, hej, nechte mě bejt, neničte mě to auto! Počkej, evidentně se potřebujeme trošku rozjet, takže, ale pojď, naber rychlost, dělej, tak, yes, potřebujeme se jich zbavit.
vole, nech mě to auto. Počkej, au, já jsem se zasek. Já jsem se bouknul. Hej, hej, nechte mě bejt. Co si děláš, Sando, kde má pistoli? Co si děláš, Sando? Když je zastřen, tak z nich dostanu ty prachy, když je přijedu, tak ne, což OK, ale teda teď máme trošku problém. Auto sem, počkej, nemůžu to sežrat? Možná bylo lepší to opíct, ale bohužel nemám oheň. Počkej, teď nebudu nechávat nic náhodě, zhebni. Ty vole, a tamhle to je co? Tyba, tak na tohle mě ani nebudou stačit náboje, ne? Počkej, já jdu ještě chcípnout auto. Teď tady neplejtáme benzín, co ty ses tady vzala? Tyba, tak tohle je trošku, a ten policajt, co tam jako dělá ten policajt? Good. Tyve, no a teď počkej, já bych jako chtěl šetřit náboje, ale já nevím, jestli tohle je boss nebo ne. Hej, lebni, jako dobrý je, že nás nedohodí. Ale hele, ne, tak to bylo easy. Počkej, tak to možná by, nebo ne, počkej, on nám možná spavla toho bose, že? To bude jak v Terrari, že já ho teď můžu podle mě spavnout. Tak tohle si tady rozhodně schováme a pak s ním bojovat, ale to momentálně rozhodně zkoušet nebudu. Nicméně tady, to máme, tohle je nějaký starý Mustang, ne? OK, OK, nemáme, ale my máme motor, takže tohle by možná bylo lepší, hezčí, to si vezme. To si děláš. Co je v té stodole? Vypadá, že tady zase ale hrozně moc věcí, takže počkej, já se trošku ale bojím. Ale benzín tam máme. Pojďme to prozkoumat tady. Máme jídlo, asi možná. Ale benzínu je tady dost, studna, kde je 80 litrů paliva, dobře. Ale tohle je extrémně dobrá lokace. Jenom teda musíme extrémně opatrně, už máme extrémně málo nábojů, takže já je budu šetřit. A jdem to zkusit tady, tyba, ale uklidni se! Tyba, ale co jste naspírovaný? Co jste v té stodole žrali? Good, ale jde to, myslím, že nás ani jednou nehytli. Dobře, paní zpomalená, to by neměl být problém. Good, prachy máme, dveře ležej. Stodola, good. Nic v ní není. Jde zmenšit, to je pozitivní, ale nevím, proč bych ji sebou tahal. Nicméně, musíme si udělat trošku pořádek. Výhoda je, že v baráku určitě máme tu krabici. Do té rozhodně něco dát můžem, tady nějaký auto, který nebudem potřebovat. Toho bose můžem uklidit, by náhodou. Tady ta mísa hádám, že prostě bude jenom na okrasu. Stejně asi jako ty rajčata, ale tak proč se toto neudělat hezký? No a teď počkej, máme tyhle ty kanistry, kde je olej a voda na jednou, myslím, že... Ne, počkej, nepij to! Nepij to! Kristo, pane, dobře, rozhodně už to nepij! To si děláš, Sandu! Počkej, já jsem vyblil mrkev a tu si můžu zpátky vzít a sníst. To je trošku nechutný, ale hodí se to. Aspoň neumřem hlady. Ale počkej, já to chci vylejt, to přesně jsem chtěl udělat. Tak, teď tady v nádrži si prostě půjčíme trošku paliva. Omylem jsem většinu ty studny vylil, takže bohužel toho moc nebude, ale hele, 20 litrů to jistí. Dobrý, ale 40 litrů paliva máme. Vodu máme, nice. Z nějakého důvodu, ne, počkej, jde to, good, takže super, dalších 5 litrů paliva, nice. Začínáme mít krásné zásoby a začíná se brutálně stmívat. Jo, ale tady máme další, a to je olej. Teď si myslím, že už zas tak nutně nepotřebujeme tím, že tady máme jako vzít ho můžem teda, ale jako ten si myslím, že ho máme víc než dost. Mrkvičku můžeme sníst, když ta představa mi přijde fakt jako extrémně nechutná. A to je další kanistr. To je benzín, tak ten berem. To my nebudeme vědět, co s benzínem. No a hele, tady máme dveře, které by teoreticky... Ne, oni budou pasovat na naše auto, že jo? No jasně, no, to jsou pravý dveře sem, což teda úplně barevně nepasuje, ale jako jdou tam. To znamená, že úplně teoreticky by mohly pasovat... Jo, asi ne... OK, jako... Rozhodně tam nepasujou dobře, takže ty tam nedáme. Počkej, ale hele, třeba tyhle ty jsou tak na nákladňák, ne? Jo, tak dobře... Dobře, tak ty sem taky nepasujou, takže ty neberem, ale jako tohle bych zprovozil, to se mně líbí. Můžem prostě zkusit vyndat motor, jestli tam bude pasovat, on se tam vejde určitě. Nádrž na vodu je teda pěkně malá, takže můžeme vzít tady trošku větší, ta se tam vejde. Baterku taky. A podle mě by se měly být úplně v pohodě schopný jako jet. Až na to, že tenhle ten motor je prostě na 30%, což není moc dobrý, ale pro jistotu si můžeme vzít i tohle. Ne, počkej, potřebuju ještě kola. No, ale tohle, to je nějaký Shelby, že jo?
to bude vypadat extrémně dobře. Teda ty barvy tady mě trošku trápí, ale jako co mám dělat? Tohle pro jistotu můžem vzít sebou, i když to je v podstatě jenom prázdný skelet. A jinak to vypadá, že jsme tady pozbírali kompletně všechno. Dveře nám sem absolutně nepasujou. Parák bych si ještě mohl vzít. Já už vidím, jak ho někde zapomenu. Já to tuším. Na ukáž. Počkej, nestartujem. Co se děje? Halo? Počkej, proč to ukazuje, že tam není palivo? Protože tam je 47 litrů oleje? Jak se to stalo? Počkej, takže to bude muset dostat nějak ven. Což naštěstí půjde tímhletím stylem. Yes. OK, tohle je o dost lepší než long drive. Už ani nechci vzpomínat tu pitomou hadici, s kterou jsme tam bojovali. No ale teď už bychom, yes, startovat mohli. A tohle vypadá dobře. Ještě bych teda mohl možná zavřít tu nádrž. Se mě to tady zase celý nevyleje. No a vypadá to, že můžem fičet. Zvuk to má výrazně lepší, ale teda jako rychlost nic extra, ale nabíráme. No a já jsem spokojený, našli jsme nový káry, nějaký vybavení. Rozhodně se budu chtít podívat na toho bose, ale na to budeme potřebovat zbraň, náboje, něco. Ale extrémně mě to baví. Určitě se uvidíme příště, ale like tam hodit můžete. Čau, čau.